Sobota tvrdonických slavností se zpočátku nesla v dětském duchu. Nejprve nás čekal slavnostní průvod dětských souborů. Ve 2 odpoledne pak v areálu začala přehlídka. Vystoupili dětský národopisní soubor Poměnka z Tvrdonic, Salajenka z Dambořic, Břeclavánek, Stázka z Teplé, Leváránek z Velkých Levár na Slovensku a soubor Bradena z Rumunska. Po celé odpoledne byl otevřen dětský dvůr, výtvarné dílny pro děti a řemeslný jarmark. Od 17 hodin probíhala soutěž zpěváků, které doprovázely cymbálová muzika Olina a cymbálová muzika Slovácko mladší. V 7:30 začala tradiční soutěž o Stárka Podluží s názvem Podlužácký Stárku. Chlapci postupně soutěžili v tancích Hošie, Vrtěna a Verbuňk, ve kterých bojovali o stárkovské právo. Během dne jsme potkali i Zdenu Šlichtovou, organizátorku akce, které jsme se zeptali, jak dlouho již organizuje tvrdonické slavnosti a čím se jednotlivé ročníky od sebe liší. Od 15 let jsem v programové radě, no, tak nějak to dejme dohromady, že už je to přes 30 ročníků. 15 let jsem zaměstnanec obecního úřadu a mám na starosti kulturu. Takže tak, pokaždé jsou tady jiní zpěváci, jiní muzikanti, jiní tanečníci, kteří do toho dávají to svoje srdce, ten svůj náboj, takže pokaždé je to jiné. Snažíme se to, co je dobré, zachovávat a snažíme se také o nějaké malé inovace, takže například jsme už před 3 lety objednali promítací plátno u pódia, abychom detailně viděli, takže takové technické vychytávky a snažíme se připravovat třeba programy k různým výročím, tak jak letos tady oslavujeme osobnost velkou tvrdonickou Jožky Severina, odhalili jsme mu pamětní desku, teď právě na pódiu probíhá pořad ke stému výročí jeho narození, takže snažíme se, ano, samozřejmě. Já si pana Severina pamatuju, dokonce nějaká vzdálená rodina jsme, já jsem s ním dokonce ještě připravovala nějaký ten program, pamatuju si pana Severina ještě v té programové radě po 90. roku, kdy přestalo dělat slavnosti okresní kulturní středisko a začali jsme je dělat znovu my v obci. Tak pan Severin nám s těma prvníma, druhýma ještě pomáhal. Pan Severin byl velice příjemný a hodný člověk. I když třeba jsme byli na zájezdě jako mladí tanečníci se slováckým kružkem, vždycky měli pro nás nějakou radu, ale pan Severin se s náma i zaspívali, zabavili. Takže oni byli opravdu takový příjemný člověk a myslím si, že nějaká povýšenost nad tím, čeho on dosáhl, tak to se u něho nějak moc teda v rámci tvoru nic neprojevovalo. Ano. Právě v 7 večer přišlo odhalení pamětní desky ke stému výročí narození Jožky Severina, rodáka z Tvrdonic, vynikajícího zpěváka a výrazného reprezentanta lidové písně na Podluží, kde jsme potkali také akademického sochaře Radima Hankého, tvůrce pamětní desky. Když to začínáte, tak v podstatě člověk se musí nějakým způsobem zhostit i samozřejmě kompozice, jestli to bude kruhový relief, jestli to bude štvercový, jo. Takže to začíná už od místa, kde to má být umístěné, od zvolení nějakého měřítka, až vlastně po to, kdy já hledám v nějakou konkrétní fotografii, která se mi zdá, že toho člověka nejvíc vyjadřuje. A on byl samozřejmě velmi takový optimisticky veselý člověk, tak se mi zdálo, že ho musím udělat v té energii jeho typické s tím úsměvem. Takže sice je to těžší samozřejmě, než udělat třeba ty zavřené, ale zdálo se mi to, že je to v podstatě pro něho adekvátnější. Je to klasický sochařský materiál, je to vlastně bronz a je to klasický sochařsky vlastně vytvářená pamětní deska, takže se vlastně vymodeluje model nejdřív do hlíny, ten relief portrétní, potom se odlije do sádry, musí se navrhnout grafické písmo v křivkách, aby se mohlo vylejzrovat do desky a pak to vemou bronzaři, si vemou bronzaři ode mě model, no a dělají se formy na bronz a odlevá se to do bronzu, že? A nakonec v podstatě, když se to udělá, tak se to musí osadit. No, došlo k tomu vlastně tak, že tady v Tvrdonicích žije moje kolegyně a spolužička, grafička Ivona Jandáková. A ona mě vlastně oslovila, protože ví, co mám za sebou, jakou práci, tak si myslela, že bych to mohl zvládnout. Takže mi zavolala a pak už jsme se domluvili tady s představiteli vlastně obce a začalo se na tom dělat. Jožka Severin byl fenomén naprosto. Jo. A tím, že vlastně jsem ho modeloval, tak já se vždycky s tou osobností nějakým způsobem poznám. Jo. Takže já jsem se na něho díval jsem se na jeho obrázky a vlastně s ním člověk nějakou dobu žije. A jak vše viděli i prožívali soutěžící a účinkující? Jelikož je to jenom jednou za rok,
taková velká mega akce, tak myslím, že to sem přitáhne ty lidi, protože právě jenom tak to nezažijí. Je tady dobrá atmosféra. Já vlastně soutěžím vlastně v rámci soutěže Ostárka Podluží a to zahrnuje i Vrtěnou a tady vlastně moje partnerka se mnou bude soutěžit v té Vrtěné. Takže se připravujeme vlastně psychicky, fyzicky a jakože aby nám nevyschlo hrdle a tak. A máte trému? Jako tak lehce tam je, ale to asi musí být, no, nebo já nevím, jak máš ty, ale... Já nemám trému, musím psychicky právě podpořit tady Martina. On je profík, ona mě v tom nenechá prostě. Já tady hraju pravidelně, myslím si, že už 8. rokem. Loni jsem trochu absentoval, ale tak strejda měl narozeniny, tak jsem jako vyhověl mu, ale fakt mám to rád, je to super. Kamarádi, potkáme se tady všichni, to je báječné, výborní muziky, to zpěvačky, zpěváci, verbíři, no super. Po odhalení desky nás čekal zajímavý program, který připomněl Jošku Severina a také program, jak cymbál na Moravu došel k 110. výročí narození majstra Jošky Ščuky, významného cymbalisty. Všichni zúčastnění se výborně bavili a tak na závěr ještě přikládáme přání a vize slavností do budoucna, o které se s námi podělila Zdena Šlichtová. Já si myslím, že hlavně se budeme všichni snažit, aby jsme v této krásné tradici pokračovali. Ono, co si budeme povídat, je to práce s lidma a je to čím dál náročnější a je to také finančně náročné, ale naštěstí zatím máme velkou podporu ve vedení obce. Já myslím, že je to vidět tady na našem krásném areálu a taky to, že třeba si můžeme pozvat i zahraniční soubor, že nemáme problém s rozpočtem, takže je to určitě velká výhoda do budoucna. Doufáme, že se to bude dařit i dál a že se nám podaří tady tu krásnou tradici dál rozvíjet a uchovávat. Já si myslím, že určitě my se na každé národopisné slavnosti snažíme pozvat nějakého hosta. Aspoň nějaký slovenský soubor. Letos tady máme i slovenské soubory, český soubor až od Mariánských Lázní, ten rumunský soubor, ale hlavně my nejsme folklorní festival, my jsme národopisné slavnosti a pro nás je to opravdu slavnost, abychom se nejenom prezentovali na tom jevišti, ale chceme, aby se tady lidé z našeho kraje, z tohoto regionu potkávali, aby si spolu zaspívali. Ono to k tomu patří. To, že po programu se z nás ze všech stávají účinkující, sejdeme se tu a tam u cymbálu, u dechovky, zatancujeme si, zaspíváme všichni společně. To by měla být asi největší, já si to myslím, a asi velká většina členů programové rady, že to by měla být největší deviza, kterou bychom se měli snažit zachovat.